Ahoj, Káťo. Toto je moje nejoblíbenější asistentka Káťa. To je ještě na kameru, ty. Děkuji, děkuji. Tondo, děkuji. Čau, čau. A vracím nůžky. No, to je tady, Lucce. Toto je můj nejoblíbenější Tonda vinař. Jo. Proč mi to říkáš až na závěr? Abychom se krásně rozloučili. Tak se totiž nám udělat radost. To není myslené všechno. Tak, a tady kdo nám tu mluví? To je moje téměř jmenovkyně. Ahoj. Měla to šanci, že jsem možná dokonce bude jmenovat tak jako ty. Ano, při jistých konstelacích by se i mohlo stát, že se jednou budeme jmenovat stejně. A Lucka má hrozně moc práce, takže... Nemáš? Tak, toto byla první řada. No, už je to. A jdeme dál. Tonda je mírně nevrlý, ale jinak mívá většinou dobrou náladu. Ještě mám 3 řady, mi bývají. Co? No. A toto je moje nejoblíbenější řada. Nazvala bych ji takovou růžovou řadou. Jste se sladili dneska. Ne, oni nejsou růžoví, oni jsou modrý. No, ale něco o tom nejoblíbenějším jsem slyšel. Tak Dane, řekni nám něco. Hele, kluci se jdou teď být tady. Tak pozor, to bude zajímavý. Tak, chvíle napětí a teď co? Že to nevejde na tu kartu, jo? Tam se toho vejde, jsem si ji ráno vymazala. Doufám, že ji dobře platíš, to je Když není to takový ten proti tomu klepání? Myslím si, že i proti klepání. No, teď vzali tam... No, a tam chytili za nohy, ty. To je přesný reklamě. Ale nejlepší funkce je tam detektor úsměvu. Že tě to vyfotí, až když se usměješ. No. A nechci už s těmi dohádat? Já půjdu do další řady za chvíli. Ale Tondo, ty už si to nemusel být, ty jsi se sám jako teď přidal. Ne, protože jsem tam byl hodně krátce. Jo, takhle. Tak jo, tak teď se můžeš realizovat. Tak nic, tak Dana máme. Dana může něco přečíst. To je hrozně důležitý. Ale velmi mě mrzí, že mi tady chybí Jarda. No, nedá se nic. Jarda nechybí! Že tohle je zakázaný tady. Dneska ne. Dneska ne. A jenom lidi. Ne, toč. Tak to byl Jarda, o kterého jsem si teď posteskla, že přijdu. No jasně. Takže Dan. Tady Janička, která už krásně pracuje. Napiš si tady poslední vzkaz. Jo, počkej, tak já si jdu vzít ještě poslední řadu a hned napíšu vzkaz. A to je předposlední řada, to je Jarda, číslo 2. Jardo, pozdrav. Krásně ti to jde. Dál je Míša, Julek. Děkuji za zamávání. Julko, zamávej. Děkuji. Mám na památku. Až se mi bude stýskat, tak si to pustím. A nebo zavolej. Dobře, zavolám, zajdu. A tady je, řekla bych, nejpracovitější tým. Ano. Vypadá to hodně napínavě, takže necháme pracovat.